do školy i do úřadu. Na kole, na kole, na kole. Tak, teď si ukážem, kolik atmosfér snese kolo. Tak už se toho bojím. Je tam 6 kg centimetrů čtverečního, což znamená, že je tam asi něco přes 6 atmosfér. Jo, je to tomu podobný. 6 kg na centimetr čtvereční je asi 5,98 atmosfér. Jo, teď je to kousek přes 6, tak to tam je 6,5 nebo tak nějak skoro 7. Nevím, koukněte se na to na internetu. 6 atmosfér je 5,98, nějak tak, jo. Takže 6 kilo je 6 atmosfér, jo. Ale vidíte, že kolo pořád drží. Je to nafouknutý, ale drží.